No, teď, takže ahoj diváci, vítejte u mého druhého videa, jedno videa a jsem tu s hostem, Vito, pozdrav, a řekni nám něco o sobě. Jo. A jak jsi dostal vůbec k Shift Game? Ja, jak dlouho vlastně hraješ to Shakes? Jo. A budeš dělat jako na světě 18 nebo na slovenském, až bude druhý svět? No, tady to je on, ten Vito, takže kdybyste chtěli do cechu na slovenském světě, tak mu napište. A jako od kolika přijímáš hráče? No ale zase level 1 tě nemůže napsat to, no. To je úplně blbý na tom všechno, když to. No, takže u mého dnešního videa jsem vám všechno ukázal teď před chvilkou. Teď to video renderuju spíš za chvilku. A tak nevím, co mám vám říct. Tak nevím, řekni nám něco o sobě. Já nevím. No, tak ti říkej. No, asi 2 minuty, tyjo. To je hrozný. Jak to se můžu ukecat. Co bych vám ještě chtěl říct? Jo, že na světě 17 už máme 100% bonů. A jsem velmi rád. To jsem v tom cechu. A hraješ, jakým vlastně hraješ na světě? No. Jo. No. Tak nevím, co mám říct. No, tak asi to bude krátký video, ne? S hostem na slovenském světě, s ním cechu. A velmi ti děkuju, že jsi mi dal na důstojníka. Když tak mi pište, já vás pozvíme do cechu. Nebo když tak na mě zaútočte, to jak mi nemohu napsat. Já si furt koukám na souboj, jak to vyhrávám. S tím Elikem. A tak asi u příštího videa, čau.